Acoustic Box slaví 10 let a tak pořádá party, jakou neviděl svět. 2.9. na zámku v Moravský zahájíme oslavu přesně ve 20 hodin. Začneme hrát, zazní spousta nových věcí, není třeba se bát. Chceme tak vzdát hod právě vám všem, jako díky za podporu na cestě za naším snem. Hudba tvoří život náš, pokud máš druhýho čas, co s ním uděláš? Brána bude otevřená pro každého z vás, ve více lidech se to přece jenom táhne z nás. Konec léta se kvapem blíží, hezky ho uzavřít, nikomu neublíží, tak neseďte doma, vyražte s přáteli ven a prožijte s námi ten sobotní den.